No a pro ty, co by se v tom náhodou nevyznali, tak já vám to teďko ukážu vlastně, o co běží, abyste se podívali, jaká je ta historie. Tímhle to všechno začalo. To se na Oscarech vyfotili slavní americkí herci, udělali selfie a od té doby svět zešílel. No a jak to vypadá u nás na vsi, když svět zešílel, se podíváme dál. Takže tady máme paní ministryni sociální práce, to je ta dole. Tam to je budova. Pak máme další, tady je pan Babiš s francouzským prezidentem. Tak takový selfie zatím nemám. Další, tady máme našeho premiéra, slovenského premiéra, pana Fica. Pěkná je ta Eiffelka. Jak jim to roste. Tohle je celá sociální demokracie, ty se fotějí už všichni. No, tady pan Zahradil, protože tolik holek kolem sebe už nikdy v životě mít nebude. No a tohle je pan Škromach, to je velký fanda na selfie. Ten se fotí i na hřbitově při pietních aktech. No a tohle je bomba. Tohle je bomba. Jedinej, kdo o té fotce neví, je Tomáš Garrigue, chudák. A já se vyfotím s klukama. A je to. To by bylo pro dnešek všechno.